A dva jsou tady v Evropě, konkrétně v Rakousku, a na jeden z nich se právě teď koukáme. A navíc ještě máme to štěstí, že právě v kabině sedí právě Rainer Wirke, což je bývalý výcvikář v německé armádě a průkopník akrobatického letání s helikoptérou. Takže opravdu ten, troufnu si říct, nejlepší z nejlepších je právě dnes tady v Chebu. No a nechte se unášet tím, co jde dělat s helikopterou, jen bych se vrátil k Kuťkovo slovům, že letat s helikopterou je těžší než s letadlem, tak se koukejte na to, co se s tím dá všechno dělat.